Život Jana Kratochvíla výrazně ovlivnila činnost jeho otce, pounorového emigranta, který působil jako zpravodajský důstojník americké armády a stal se také světovým náčelníkem exilových skautů. Janova matka byla kvůli otcově činnosti často vyslýchána a vězněna a Jan vyrůstal v dětském domově. Sám už jako mladý muž demonstroval proti okupaci Československa a 21. srpna 1969 byl přítomen zastřelení Danuše Muzikářové v Brně. Poté se zapojil do disidentských aktivit, působil v rámci skryté církve, vydával samizdaty a v jeho bytě se hrálo bytové divadlo. V roce 2007 otevřel v Brně Muzeum českého a slovenského exilu 20. století.